Ahoj kamarádi, tak my jsme ve městě Cento, sem nám doporučili cestu naši kamarádi ze včerejška a jsme v jedné z uliček směřující do centra Centa. A jak vidíte, tady hromada karavanů, jsou tady úplně všude, i na druhé straně a tamhle, tohle je ulička rezervovaná čistě pro karavany, tak jsme sem zaparkovali taky. A jdeme se podívat na Carnaval di Cento. Tak se těšte, protože my se taky těšíme. No co to tady vidím? Je to možný? To možný, takový obrovský věci tady jsou. Vicky, vidíš to? Tada! Thank you. Grazie. Teď jsme na konci toho průvodu a musíme se dostat na náměstí dopředu. Vstupný stálo 17 € na osobu, platili jsme jenom dospělí, do 120 cm, což je zrovna Viktorka, se neplatí. A my jsme se teďka fotili tam vzadu s tím vysokým pánem, ale musíme jít dopředu, aby jsme to stihli vidět vlastně, protože to byl poslední vlastně kočár, oni jsou poslední. A už tady jedou ty kočáry vepředu, takže my musíme se dostat předně. No a dej mi ruku. Tam a musíme to proplounout všechno. Ale letí tenhle ten opičák, wow! A další opičák. Tak jdeme dopředu. Wow. Ale to letí na nás. Wow. Tak se lidi perou o to. Ale to je hrozný boj, Viktorko, to nevím, jestli nám neublížejí ty lidi. Ale letí. Wow.
Já myslím, že pro každýho tady něco bude. To je vysoký, viď? Vikynko, vidíš to? Chytej, Vikyuško, chytej, chytej. Když to náhodou chytla, tak to drž nad hlavou, jo? Teďka letí na tebe. To je madness. No, dej si to. No jo, je to divočina. A co by si chtěla chytnout? Thank you. Hurá, hurá. Tak ji vypustíme, ať ji můžeme odníst. Jo. She doesn't speak Italian. Můžeme to vypustit? Jo. To je video.
Sentire un ritmo carnevale dentro te è come un raggio che prende il viaggio fra questo mondo, tutto quello che non c'è. Ti maschero e poi la bocca con la mano e poi la porta che circondano le maschere. Io sono ti do un po' di mani che battono, sulle mani, su, su. Bravi, vai Vittoria, ancora, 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 vai, bravo, vai Oscar, una bella botta, bravi, bravi, guarda come sai ridono qua, Vuoi un cioccolatino te? Fidanzato? Allora questo è per lui, daglielo a lui, a lui. Dai, questo è. Sta brava. Questo è per te. Si perde. Ciao ragazzi, ciao. Tak karneval pokračuje. My jsme teďka už tady v zázemí, kam dojeli ty povozy. Tohle je jeden z nejvyšších, co jsem tady vůbec viděl. Podívejte se, jak je to úplně obrovský, jak je to vysokánský. No. Tak se projdeme ještě zblízka. Sei dell'altro carro, vai via. You build it just for this event, and then the whole year it waits for the next year? Yeah, every year is another one. You change it? We change all, yeah. Oh, okay, so you take everything off? We take everything off, or something we sell, something we not. But And the construction stays, but the rest is... Yeah, the construction stays, but we change the theme, everything. Okay, so this is like an African tribal... Yeah, it's freedom, open the horizon. Say it again? Open your mind, open the horizon, open... Okay. I'm taking video, it's okay? Yeah. Okay. So thank you very much. Thank you, bye. Medunko, nazdar! Su, piazza, fatevi sentire. Dal gusto esagerato, però cacao meraviglioso.
magari ci stanno e anche loro si sono adeguati a Piacere avere con noi oggi ideatore e fondatore del Pirrana Pasta. Se dostali skrz ten karnevalový průvod, konečně skrz ty davy jsme se konečně dostali a teďka jdeme za prvním povozem a chceme se dostat dopředu, aby jsme se vlastně dostali už domů a když se podívejte, jak je to natěsno, jo? Jak je to v té ulici úplně nahňácený. Con le favole di Franchino, anche consegnato, si sposti da... Tam za náma? Jo. Co to tam je? Holčička,
Tak, my máme všechno dneska za sebou, akorát opouštíme tamhle za náma, to ještě svítí, opouštíme prostor, kde byl karneval. Že, Vicky? Ano. Ano. Bylo to krásný. I Medinka je tady s náma v kočárku, taky to přežila. A teď je, kolik je? 6, 7? Asi no. Teď už je 7 večer, takže mám co dělat, abych vám do 8 to video stihl udělat. A já ho teda dneska hážu na YouTube a na Instagram a Facebook hodím jenom takovou ukázku, takovou ochutnávku toho, co jsme dneska zažili, abyste se právě šli podívat na ten YouTubeový kanál. Těžký, tatínku, to dneska se stříhat. A bude to dlouhý video, bude to hrozně dlouhý video z dneška, ale tak co, tak ono se to tam nestratí. Tak jo, tak to byl dnešní den, nečekaný karneval. Ráno jsme ještě ani nevěděli, že sem pojedeme. Včera nám o tom dávali jako jednu z možností, co máme dělat tady v okolí. Byl to jeden z více karnevalů, který se tady konají. A my jsme zvolili tady ten, i když byl placený, tak jsme si to teda jako zaplatili a stálo to za to. A říkali jsme si, že když už šetříme penízky tím, že spíme v autě, tak si můžeme dovolit vstup na karneval. Pro toho, koho to zajímá, tak bylo to 17 € na dospělou osobu do 120 cm dětí. Zdarma. A bylo tak, to co? Super. Bylo to super? Grandiozní, bylo to super. Líbilo? Ja. Tak jo, to byl dnešní den. A jak jste mi radili, statkáři na cestách. Uvidíme, jestli uděláme ten kanál. Tak jo, mějte se, ahoj. Ahoj.